Milí diváci, vítám vás u dalšího dílu pořadu Biblická lupa. Letos v červenci si celá česká společnost připomíná šestisté výročí upálení mistra Jana Husa. O mistru Jan Husovi a o jeho odkazu si dnes budu povídat s mým hostem, kterým je David Rafael. Davide, dobrý den. Dobrý den. Poprosím tě, Davide, jestli by se znám a našim divákům krátce představil, kdo jsi a proč tě husovské téma tak moc zajímá. Já jsem David Rafael, jsem z Brna, a v posledních asi osmi letech působíme jako takový popularizátor české národní identity a vždycky o ní mluvíme z pohledu reformace od Husa až po Komenského a Moravské bratry. S manželkou jsme zároveň autoři filmu Pod ochranou žerotínu, ke kterým jsme napsali námět. Teď připravujeme další film, právě který je propojený s historií a navazuje až do dnešních dnů. Takže vlastně to je ten výsledek té naší popularizace tohoto tématu. Mě by zajímalo, z jaké strany se na tu historii díváš. Ono to začalo tím, že jsem spíš přemýšlel o tom, kam vlastně se jako lidstvo odvíjíme, takže nás spíš historie zajímala úplně z jiného důvodu, jo? že my se odvíjíme někam jako lidé a teď i jako křesťané a proto jsme se začali zajímat o přítomnost, kde žijeme dnes, co to je, protože ta přítomnost je výsledkem nějaké minulosti. A tím pádem my jsme se začali zajímat o minulost z té současnosti. Jo? Takže to byli moravští bratři a pak to šlo přes to, co se dělo kolem Bílé hory a vlastně jsme zjistili ty příčiny toho, proč se stala Bílá hora a skončili jsme až u Husa. A Hus vlastně je takovou tou klíčovou postavou v dějinách českých, ale i evropských a dokonce by se dalo říct i světových. Jo, takže proto vlastně tenhle člověk odstartoval něco, co mělo vliv potom na, na českou, na českou zem, na Evropu, ale na, na celý svět. A on vnesl něco zásadního tím, co udělal. Vlastně tím, že došel až, až, až v podstatě na tu hranici. Takže on je ta klíčová postava, která otevírá spoustu nových věcí, které pak mají vliv po desetiletí, staletí a na nás všechny. Jo? My v tom pak žijeme, že my v tom žijeme v těch důsledcích. Během tvého zkoumání tématu a osoby Mistra Jana Husa si určitě musel spoustu věcí nastudovat. Mohl bys mi prosím tě říct, kdo to vlastně Mr. Jan Hus byl, kde se vzal a co ho formovalo v takovou osobnost, která potom významně ovlivnila naše dějiny? Takhle, žijeme v událostech, žijeme v okolnostech, žijeme v nějakých společenských událostech a ty události vždycky způsobují lidi. A my se díváme na ty lidi, co je vedlo, co je motivovalo k tomu, co dělali. Díváme se na ně podle toho, jak jak dokážeme odhadnout i, i, i psychologicky, anebo i třeba v nějakých sourozeneckých vztazích a tak dál, co sformulovalo jejich povahu, jejich charakter? Jo, protože ten charakter od toho samotného dětství potom ovlivňuje ten vývoj toho člověka, a když ten charakter je špatný už od malá, tak až když ten člověk je dospělý, tak je schopný tady vést světové války. Takže my takhle vlastně zkoumáme každou tu postavu, co ho k tomu vedlo. Konkrétně, u Jana Husa, my vidíme ty jeho obrovský, jako obrovský čin, že, že se nechal kvůli nějaké pravdě upálit. A ve skutečnosti to byl člověk, když se podíváme na jeho dětství, který to byl normální kluk, ale jedna věc je o něm jistá, že on zažíval to, že jeho matka ho milovala. On byl milovaný člověk. On to prožil. Dokonce se píše o něm, že jeho matka, když ho vodila do školy, tak poklekala a modlila se za něj, ať prostě Bůh dá do něho tu svoji vůli a svůj plán, ať prostě si ho vezme. To znamená, bylo, on zažil pocit lásky, kdy je milovaný, kdy je obklopený tou láskou. A navíc spolu s tím jeho máma mu vložila morální, takový ty morální hodnoty. Takže ona mu vkládala současně s pocitem lásky, že je milovaný, že je tady Bůh, tak mu vkládala morální hodnoty. A já jsem přesvědčený o tom, že to vytvořilo v jeho nitru ten hluboký, hluboký základ jeho osobnosti, láska, pocit lásky, přijetí, láska k Bohu, láska Boha k němu s morálníma hodnotama. Že to je ta nádoba, do které je pak možný nalít ten život. Takže takhle já vidím jeho, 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 dětství. On měl pravděpodobně bratra, i v tom filmu, vlastně, který byl natočený, ten třídílnej, tam taky jeho bratr vystupuje, opravdu je historicky doloženo, že měl bratra. Takže neví se, jestli staršího nebo mladšího, ale je, je vidět tenhle jeho základ, jeho osobnosti, jak byl formovaný. Že, uh, že to nebylo až učení nějaké církve, které mu dalo ty morální a nějaký kodexy a tak dál, ale byla to láska matky s morálníma hodnotama, který on si nesl potom dál do toho dalšího jeho života. Dá se nějak vystupovat, co třeba, kudy se jeho život ubíral během studií? Jako vystupovat se dá to, že on chodil na faru a tam se učil při, ve farní škole, včetně náboženství, učil se tam evangelia a učil se, učil se hodně věcí na spaměť. A on totiž pocházel z chudých poměrů a já si myslím, že to hrálo tam taky svoji roli, že v té době, možná ještě když byl malý kluk, tak to ještě nebylo tak kritický, ale bylo tehdy vidět, že když někdo slouží při nějaké faře nebo v církvi tehdejší, tak se má dobře. A já si myslím, že jeho to tak trošku taky podvědomě ovlivnilo k tomu, že chtěl jít tou cestou služby právě v tom církevním prostředí. A proto on se snažil celkem dost, aby udělal takzvaně kariéru, aby se měl dobře. On to sám i přiznává, že to byly v počátcích jeho cesty za vzděláním a za nějakou tou kariérou, že to byly jeho motivy. Kolika letech a kam šel studovat potom, co vychodil farní školu? On šel v 16 letech potom studovat na univerzitu a tam byla ta kariéra toho udělat si bakaláře, a pak když půjde dál magistr, tehdy to byly ti bakaláři a magistři, mistři svobodných umění na Karlové univerzitě, kterou vlastně Karel IV. tehdy podporoval. Tehdy to byla vlastně jediná cesta a kariéra taková k té nejlepší prosperitě v uvozovkách. On nakonec litoval toho, že hrál různé hry, šachy, a tak dál, že si nacházel libost v oblečení, v luxusním. Myslím si, že tam hrálo svoji roli taky to, že právě vycházel z těch chudých poměrů. Když vlastně viděl, že je chytrej, tak se z toho snažil využívat. Jako byl úplně normální člověk. Takový to zásadní, co se stalo, když se setkal s živým Bohem, s živým Kristem a přehodnotil to. Takže si myslím, že ta láska, kterou dostal jako malý kluk od té mámy, tak v dospělosti to umožnilo, že Bůh mohl takhle naplnit jeho život tou správnou láskou. Udělal si bakaláře a pak šel na magisterský studium. Tak do té doby myslím si, že žil tak úplně celkem průměrně jako každý jiný student. Takže oni měli spolu takový ty intelektuální spolky A tam prostě rozebírali věci. To zásadní se stalo až když přišel do jeho života Kristus. No. Davide Mistranhu, kromě toho, že byl vysokoškolským studentem, pak také pedagogem, víme o něm, že byl také knězem. Že? Jak vypadala vlastně jeho církevní kariéra? V roce 1398 se stal knězem, byl vysvěcený za kněze, protože uh, jeho uh, vzdělání ho k tomu opravňovalo a byl to vždycky jeho sen od malička. On viděl to, že chce sloužit Bohu, chce sloužit lidem. On se viděl jako ten, kdo chce měnit společnost, jo, že chtěl být tímto způsobem přínosem. Takže uh, díky jeho vzdělání uh, a byl i výborným právě hmm, kazatelem, takže on dokázal dobře kázat, takže uh, začíná kázat v Betlemské kapli, na Hoře a tak dál. A jeho takovou, tou jeho motivací, proč chtěl kázat, tak on chtěl kázat hlavně v češtině, aby kázal prostým lidem, protože on z toho lidu vycházel a chtěl vlastně kázat boží slovo v rodném jazyce, takže v češtině. A pak přichází to, kdy on začíná vidět, že není všechno úplně stejné, tak, jak to viděl v Biblii, seznámuje se s učením uh, uh, Johna Jana Vyklefa, který ukazuje uh, m, církev tak, jak byla v, prvních, uh, v počátcích první církve, a vlastně to pro něho přináší nové myšlenky, nové učení, se kterým postupně začíná konfrontovat tehdejší církev. Takže tam vlastně se posouvá ta jeho služba, jeho kariéra do úplně jiný roviny. Z toho vyplývá, že Jan Hus nebyl knězem jako někdo jiný, je byl naprosto specifický. Které byly ty akcenty, na které kladl takový důraz a které ho odlišovali od ostatních? Právě viděl ten nesoulad to, v tom, jak funguje tehdejší uspořádání společnosti, do kterého byla církev zapojená a a začíná, začínají takový ty jeho kázání. A ty přinášely teda hlavně. To, ta první věc byla, že to bylo v českém jazyce. Druhá věc byla, že on uh, věděl, že spasení uh, jsme tím, že jsme, že jsme přijali Krista do svého srdce, že, že vlastně uh, Ježíš je součástí našeho života. Jedna z dalších věcí, kterou on přinášel do církve, bylo, kterou kázal. A díky které třeba i získal přízeň královny a přízeň mnoha žen. A to bylo, že on říkal, že před Bohem jsou si ženy z muži rovni. Že Bůh použije stejným způsobem jak ženy, tak muže. A tohle konfrontovalo taky tehdejší církev. Takže a další takový silný aspekt, který byl velice silný i společensky, byla právě to, byla večeře páně. Bylo to to přijímání pod obojí. Tehdy církev si toto vymezovala pro takzvané vyvolené a jenom ty kněží. Ale Jan Hus a díky i reformátorům, kteří byli před ním, věděl, že každý člověk má právo na smlouvu s Bohem. Pro ně večeře páně byla důkaz smlouvy Boha s člověkem. A proto to bylo i to, co on, on vlastně prosazoval, Uh, u, to, u lidí, kterým kázal, že můžou mít večeři páně. Takže když to hod, takhle zhrneme, tak ty jeho body uh, vlastně nechtít uh, odsouvaly tehdejší učení, tehdejší církve trošku stranou. On chtěl, aby, aby lidi sami měli vztah s Bohem, říkali, že tvoji hlavou je Kristus, že dokonce i papež se může mílit. To byla jedna z jeho z dalších myšlenek, že papež je člověk, který je omylný, stejně tak jako každý z nás, může se mýlit. Každý člověk potřebuje mít za svoji hlavu Krista. Jo, takže to byla další z věcí. Takže když se to takhle postřádalo, co všechno on učil, a on čerpal z učení Johna Wyclefa, tak vlastně byl, začal být považován církví tehdejší jako nepřijatelný, protože lidi dělal svobodnýma, ze závislosti na, na tehdejší církvi, která byla propojená s politickou a s vojenskou mocí. Z toho, co si říkal, mi vyplývá, že Jan Hus svými názory musel být dost problematická postava pro církev v té době, ale on určitě nebyl jediným problémem, s kterým se tehdy církev musel nějakým způsobem vypořádat. Bylo toho více, že jo? Jan Hus jako nechtěl být ten re reformátor, nechtěl být ten, kdo tady budí nějaký rozruchy. On chtěl dělat to, co to, co chtěl dělat. Chtěl sloužit lidem, chtěl sloužit Bohu, chtěl být tímhle způsobem přínosný pro lidi. A, ale je tady nějaká politická situace, která, kdy je uspořádání takový, že církev byla propojená se světskou mocí. A teď to vyvolalo v církvi, zrovna jsme v období, kdy je, je tam spoustu nevyjasněných věcí a spoustu problémů a ty nařídil král, aby tehdy byly vyřešeny. Od toho byly ty koncily, tehdy ten kostnický zrovna byl ten kostnický koncil, ve kterým se měli sejít všichni představení církve, měl tam přijet e, i, i papež, tehdy bylo to období trojpapežství, nebylo jasný, kdo vlastně je ten hlavní papež a tak dál, takže těch problémů círky, církev měla několik. Mezitím je tady ta pravda, kterou tady káže Hus. A tím on se stává, stává, ještě ke všemu, ke všem těm problémům, který církev měla tehdy, tak se stává někým, kdo narušuje jakoby, ten, ten chod, který chce církev mít, udržovat si tu svoji moc nad lidma a tak dále. On káže najednou, osvobozuje lidi. Takže a Karel IV. zřídil právě tu Karlovu univerzitu proto, aby to byla taková, Um, jako kdyby pojistka pro, na, na pravdu, aby ti mistři nebo ti, kteří projdou tou školou, aby měli právě ty, ty tituly a měli to poznání a mohli potom uh, rozsoudit a posoudit tu věrohodnost všech těch věcí. Proto tehdy i král vyzval vlastně zástupce Karlovy univerzity, aby se vyjádřili ke všem těmto věcem a účastnili se i toho uh, kostnického koncilu že to bylo víc věcí dohromady, ale mezi tím se stává Hus právě tou osobou, která jakoby nečekaně začíná narušovat ten koncept, jaký církev tehdy měla. Proto on je přizvaný jako jenom jako vedlejší bod k projednávání v Kostnickém koncilu. Jeho jako kdyby. Ono nikde není napsaný oficiálně, proč ho tam vlastně jakoby pozvali. On ho jenom král tehdy, král Zygmunt mu dal takové jako výzvu, že Jan Hus pojede do Kosnice a že vysvětlí některé ty věci, které teď na území Čech, Prahy obzvlášť, teď narušuje ten klid tím, co káže. Tak jenom, aby to obhájil. Takže vlastně ten koncil má několik důvodů, jeden z nich je Jan Hus s tím, co káže, aby to vysvětlil, aby vysvětlil trošku, o co jde. Ale ve skutečnosti tam už někde existovalo rozhodnutí o tom, že je nežádoucí, aby Hus s tím učením pokračoval. Ale Jan Hus tím pádem do Kostnice jde jako akademický znalec, tak jako rektor univerzity a nejenom jako, řekněme, kněz narušitel. Takže, hmm. jaká tam teda vlastně byla jeho role na koncilu? On žil s tím, že se, že jede vysvětlit otázky své víry. Jakoby nové myšlenky, které tehdy v té společnosti jak si bublaly, ale bublaly právě už v tom prostém lidu, protože ten slyšel to slovo, který ká, kázal uh, tehdy Jan Hus, i cestou do Kosnice je vidět, uh, jako to, to, to byla královská jízda, když si najdete o tom Materiály, který popisují jeho cestu, tak to byla královská jízda. Jeho myšlenky byly přijímané vzdělancema ve všech městech po té cestě. On byl přijímaný, ale nebylo to žádoucí pro tehdejší církev, aby, aby vlastně ty, ty myšlenky jeho byly uplatněny a rozšířily se do vyšších vrstev. Koncil nebyl jediný důvod, proč se schází, ale bylo to z více důvodů, a jeden z nich byl Hus, ale už tehdy bylo rozhodnuto, že on nebude se hájit, ale on si tam přichází proto, aby byl odsouzen. Davide, Jan Hus se z Kostnického koncilu nevrátil. Víme, že tam zemřel a asi teďka není úplně na místě se zabývat tím, co prožíval ty dva roky v kostnici, než zemřel. Mě by ale hrozně zajímalo, e, říká se o něm, že Jan Hus zemřel za pravdu. Co byla pro Jana Husa pravda? Co bylo obsahem jeho pravdy? Vzhledem k tomu, zase, že on se setkal s učením Johna Wyclefa, tak e, to bylo tohle poselství. Jo. Je to, že my všichni můžeme mít vztah s Kristem. E, to to odporovalo té myšlence právě tehdejší církve. Ta, ta prezentovala veřejnosti to tak, že jenom kněží můžou mít vztah, živý vztah s Kristem, ale ti poddaní lidi ne, nebo ty obyčejní lidi ne, nebo ne každý člověk může mít úplně plnohodnotný vztah kristem, s Kristem. A za tohle, on byl, za tohle byl kritizovaný. Hájil to, že nikdy nekázal nic, co by bylo jinak, než je v Bibli. Jo, to, bylo, to bylo to, co je ta jeho pravda, že to není jinak, než je to v Bibli. A, a v Bibli tehdy on četl to, že Kristus je hlavou církve, a že Kristus je tvým pánem a ty můžeš mít s ním přímo osobní vztah, že On může být ve tvém srdci. A to, to byl ten jiný koncept, než měla tehdy ta katolická církev, tehdejší katolická církev. Takže ta jeho obhajoba to chraň pravdu, miluj pravdu, znamenalo drž se toho, co říká Bible. Drž se toho přímo, co říká Bible. Jo, takže ono to nebylo nic víc, co my bychom dneska neznali. My to totiž dneska uznáme. My víme, že Kristus je pro nás ten, s kým my můžeme mít osobní vztah. Ale pro něho tehdy tohle byla pravda, kterou tehdejší církev nekázala. Byl spíš ještě souzený za to, že v jeho spisech byly spisy, které tam byly připsané falešně, a on se měl obhájit z těch falešných spisů, že nejsou pravda. Ale oni tehdy ten soud to vymyslel tak, že on ho se hájit nebude, ale rovnou ho odsoudil už. To, co bylo zajímavé, byla celá jeho ta cesta do, do té kostnice. To, co vlastně se odehrávalo v Praze, co se odehrávalo v Čechách, to, že za ním stálo 452 českých a moravských šlechticů, kteří se psali ten spis, že za ním stála královna, že král Zikmund dokonce mu napsal i, i tu zprávu, která šla vlastně přes všechny ty kněží a všechny ty místa, kam, kudy on pojede, ať mu všichni otevírají cestu, ať mu nebrání v ničem, ať mu ho nenutí platit cokoliv. Dokonce král Zikmund napsal ten dopis, ať se oni dobře starají v, v, tom, v, tom, v, té kostnici. To všechno vlastně mu otevíralo tu cestu. A on, když přijel až k samému tomu soudu, tak nepřišel proto, aby se obhajoval, ale aby si vyslechl rozsudek. A to bylo to, že ho zbavují jeho, jeho kněžství, že ho exkomunikují, protože jako kacíře. Jeho rozsudkem mělo být to, že bude zbaven kněžství. Tak jak se stalo to, že nakonec byl upálen? Podle Bible vydali ďáblu. Takže uh, ho zbavili kněžství, a protože neodvolal, tak ho nazvali právě tím antikristem a zbavili ho veškerého jeho jakoby zbožnosti. A vydali ďáblu k upálení, protože tehdy to tak učili, že upálení těla. Zachrání jeho duši od věčného zatracení. Takže, když si bylo to i v tom filmu na, dobře natočený v tom třetím díle, ale když si čtete ty spisy, tak ve chvíli, kdy ty kněží mu odnímají ten kalich, on měl pomyslně držel kalich v ruce, když vlastně ho exkomunikovali. A pak nasazovali tu kacírskou korunu tak mu říkali, odnímáme od tebe smlouvu s Bohem a na to on říká, a já ve jménu uh, svého pána poroučím je, svoji duši do jeho rukou. Odebíráme ti kněžský plášť a on říká, a já svoji duši poroučím do rukou Nejvyššího. Takže jako ten paradox, jak o němu odejímají, odejímají tu jeho moc tehdejší církve, tak on vlastně odezdává svoji duši. Bohu víc a víc. V těch filmech, které jsme kdy viděli, tak vždycky tam byl tenhle proces ukazovaný, jak prostě hus je nešťastný, jak se trápí. Jak je, ano, je to, je to hrozný. Ale pravda je, že on v tu chvíli chválil Boha, smál, smál, se a radoval se. Dokonce i ty lidi, kteří to viděli, přihlíželi tomu, tak se píše, že, že oni na něm ani nezledali nezhledali nic jako zlýho. Jo. Takže pro něho to bylo, že on odchází k Bohu. On to věděl, že odchází k Bohu. Já osobně, když o tom mluvím, o tomhle momentu, tak vždycky říkám i takovou věc. My jsme viděli, že mu nasadili kacírskou korunu a upalujou ho. A já jsem přesvědčen, že on prožíval, že mu Kristus nasazuje korunu slávy. A to bylo to, co vyvážilo to jeho, to jeho utrpení. Stejně tak, jako když Ježíš umíral na kříži. Tak to, co to přineslo, vyváželo mnohem víc to jeho utrpení. On to věděl a stejně tak to věděl Hus. A když je zajímavý, když si to člověk opravdu pročte, celou tu, tu jeho cestu do kostnice až po tu jeho samotnou smrt, je zvláštní, jak, jak je to podobné, když Ježíš byl ukřižovaný. Na zkus mi prosím tě říct, uh, vychází z toho, co si teďka říkal, jaký je odkaz mistra Jana Husa pro člověka 21. století? Čím je tento 600 let starý příběh hmm. aktuální pro nás? Hmm. Jako jediný národ asi máme to, že někdo takhle za tu pravdu opravdu zemřel. Jo? Můžeme si říct, ano, my jsme národ Husův. Jo? My nejsme národ v tuhle chvíli, já nevím korejský, americký, německý. My jsme národ husů. Ono to ovlivnilo i jazyk, že vlastně oni chtěli češtinu tím zachovat. My teď mluvíme všichni češtinou, nebo z 99% všichni pořád mluvíme česky. A přinesl, přinesli, hus přinesl nakonec i toho Komenského, který ho znají v celém světě. I husa znají v celém světě. Když přijede Čech někam do zahraničí, tak oni řeknou, my známe Husa, známe Komenského, známe Jagra, známe Havla. A my si můžeme říct, a kdo jsme teda my jako Češi pro ten svět? Kdo jsme jako Češi? Kdo vlastně jsme? Nejsme náhodou národ, který zná pravdu? Nejsme národ, který je ochotný se obětovat pro pravdu? Já si myslím, teď se říká, že jsme druhý nejateističtější národ na světě. Ale já si myslím, že to je přesně proto, že my jsme národ, který má rád pravdu. Právě proto. A to, co jsme viděli od za posledních staletí, co se týká Boha, církve, tak lidi všeobecně řekli, prostě my, my, nechceme, my nechceme, to pokrytectví, my chceme jenom tu pravdu. Že jsme národ, který chce znát rizí pravdu. Takže já tím můžu jenom vyzvat každýho, ať jako hledá tu rizí pravdu. Ať ji hledá, a ji chrání a a ji prostě šíří. Myslím si, že jsme národ, který je národ, který je vzdělaný. Který opravdu má velkou, velký myšlení, má velké srdce. A tím my můžeme být přínosem. Davide, moc ti děkuji za to, že jsi sem za náma přijel, za to, že jsme si dneska mohli povídat a že si nám pootevřel dveře do husovského příběhu i do jeho odkazu. Tomáši, já děkuji vám, že jsem mohl přijet, pro mě to bylo velikou ctí a těším se na nějaký případný další natáčení. Já taky, ještě jednou ti děkuji, že jsi za náma dneska přijel. A s vámi, vážení televizní diváci, se těším u dalšího dílu pořadu Biblická lupa zase po prázdninách.